Dobrý den, vítám vás u tohohle videa, ve kterém si ukážeme, jak složit Photobox. Photobox vám přijde v takhle zabaleném stavu v bublinkové folii, ze které můžete Photobox jednoduše rozbalit. A poté má několik částí. Jako první část je tady smontované LED pásky osvětlení do Photoboxu, které si ukážeme později. Poté jsou tu 3 bidýlka, jedno ve tvaru písmene T a dvě klasická bidýlka se závitovými tyčemi v nich. Potom je tady krabička, ve které nalezneme adaptér k osvětlení a 2 šroubky s maticemi. Když se podíváme potom na samotný Photobox, tak je složený vlastně na jednotlivé části. Je takhle možné ho vždycky složit a zase rozložit zpátky do tohoto balení, takže vám nezabere moc místa. A nejprve ho rozbalím z té folie. Nyní máme vybaleno a jak můžete vidět, je to vlastně celý Photobox je vyroben z plastu, z plexy, z bílého a potom jedna část je z čirého plexy. Každý ten díl má dvě strany, jednu takto polepenou matnou bílou samolepkou a druhá je takhle ještě schovaná pod zelenou nebo tyrkysovou folií, která lze sloupnout a pod ní je vlastně lesklá strana Photoboxu. Nechám na vás, na vyzkoušení, která strana vám bude lépe vyhovovat. Nemusíte se bát takhle těch žlutých okrajů, ty jsou způsobeny vlastně tím, že se to řezalo laserem. Lze jednoduše suchým hadříkem nebo mírně navlhčeným otřít. Určitě se nesnažte sloupávat tu folii, tu bílou matnou, také se snažte ji nějak neodřít a podobně, protože ta je k tomu náchylná. Ta leskla, samozřejmě je to plast, takže nějaké drápání a podobně na tom všem je vidět, tak se snažte zacházet vždycky s tím plastem co nejšetrněji. Ale jak jsem říkal, vždy lze tu modrou část sundat a odlepit. Takhle vlastně vypadá poté ta lesklá strana, některých takhle vlastně před a po nalepení. Máme tady vlastně 3 části takto, které jsou pro otočný systém. Ty necháme nakonec, potom tato část jsou dvířka, tato část je horní nebo strop Photoboxu. Tento díl je spodní část nebo dno Photoboxu. Dále tady máme bok se dvířky, nebo bok na dvířka a tady tento kus je vlastně navíc. Potom tady máme bok druhý. Potom tady máme spodní část přední stěny, zadní stěnu a poté tady máme horní část přední stěny ve 2 provedení. První provedení je pevné, to se používá ve variantě, kdy chcete mít Photobox vlastně na dílku, využít celou dílku, šířku a fotíte vlastně skrz boční dvířka. A toto čiré plexy, to má vlastně tu folii z obou stran, kterou můžete sundat, a je potom opravdu čiré. A to se vlastně používá, když fotíte zepředu. Tyto dvě části můžete jakkoliv vyměňovat, skládat a zase zpátky rozkládat. My si ukážeme vlastně tu část nebo tu variantu s čirým předním plexy. Takže jdeme do skládání. Jako první začneme tím, že si vezmeme bok bez dvířek. Doporučuji to dělat, nebo vlastně skládat Photobox na sobě, nebo na nějakém měkkém povrchu.
třeba na sedačce, na židli nebo na posteli. Brzy vám vysvětlím proč. Takže začínáme bokem bez dvířek. Následně vezmeme přední část. Já jsem si vybral, že vám ukážu matnou nebo matný povrch bude vevnitř, tedy volím tak, že přední část dávám do spodního otvoru. Beru nyní plexičiré, už jsem sundal tu folii, takže vidíte, že je krásně průhledné. Zastrkávám opět do otvoru, nikam neposouvám, pouze zastrkávám doprostřed. Poté beru spodní část, těmi otvory dávám je blíž vlastně tomu boku, tomuto prvnímu bez dvířek. Nyní beru horní část, kterou dávám naopak takto. A nakonec zadní část, kterou dávám vlastně tak, aby pasovala do těch děr. Takže takto. Jak si můžete všimnout, Photobox drží tím, že ho mám na sobě, tak se nevyskakují, protože vlastně tím, jak je to na měkkém povrchu, tak se to propadne a drží to sam o sobě. A nyní vezmeme druhý box s dvířkami nebo s otvorem na dvířka a vlastně jednoduše začneme opět z této strany, natlačíme do otvoru tak, jak má být. Nejdřív přední část, poté zadní, mírně si připravíme do otvoru a nyní spodní část. Tak a vrchní část strop. Nyní vlastně mám nasazené oba boky a mohu postupně posouvat záda a poté boky. Takže posunu nejdřív záda. Vše by mělo jít hladce a nesnažte se nic spáčit, když vše dáváte dohromady. Vše má dostatečnou vůli pro to, aby se posouvalo hladce a zacvakávalo se hladce. Nyní máme vlastně Photobox samotný složený, jenom zkontrolujeme, že zapadly i vlastně boční části stropu a dna, které všechny zapadly a tak to vypadá Photobox složený. Nyní se podíváme na zbylé části, jak se stavit. Začneme bidýlkami, respektive bidýlkem ve tvaru T. Vlastně dáme si Photobox takto na záda, abychom mohli mít manipulační prostor a T-čkové bidýlko si připravíme, potom budeme potřebovat vlastně součástky pro otáčecí systém a zároveň budeme potřebovat jeden šroub se 2 matkami. Nejprve si připravíme první část otočného systému, kdy vezmeme nejdelší část otočného systému a tu střední část se 2 dírkami a vlastně šroubek prostrčíme tak, že jim zpevníme vlastně tyto 2 kusy a zašroubujeme nejdřív jeden šroubek, nemusíme tolik utahovat a druhý, tedy zašroubujeme první matku a druhou matku, kterou utáhneme víc. Můžeme si pomoci i kleštěmi a 2 šrouby jsou tam proto, aby se vlastně, když se bude takto otáčet ten systém, tak aby se ten jedna matka, jsou tam 2 matky a z toho důvodu, aby se ta jedna matka vždy nevyšroubovávala ven, takže by měly být utažené proti sobě, aby tam vlastně udělali ten otáčecí bod a mohlo se to takhle otáčet. Nyní nastává další část, kdy já si vezmu ještě matku
vlastně z druhého šroubu a prostrčím nyní téčkové bydlo zde vzdálenější dírou. Následně vezmu podložku a nastrčím ji na bydlo. Poté vezmu takto spojený ten otáčecí systém. Nejprve musím si vždy hlídat, abych měl tu kratší stranu vlastně nahoře, blíž tomu bydlu. Prostrčím zde otvorem pro otáčení a opět nastrčím. Poté jen vezmu matku a utáhnu, co nejvíc to půjde. Zároveň se snažte, abyste neutahovali vlastně takto utáhnout, ale nelamte bydlo. Bydlo je vlastně vyrobené z plastu, a abyste ho nějak neulomili, přestože je v něm vlastně ta závitová tyč, tak nepačte ho, neskoušejte vlastně, co vydrží. A nyní vidíte, že pouhým pohybem vlastně zde, tak otáčím bydlem. Tak to funguje vlastně otáčecí systém a když se potom podíváme na ty další bydla, jak se tam dávají, tak vlastně je tam takhle křídlová matice, tu odšroubuju a prostrčím bydlo, prostrčím otvorem a z druhé strany matici našroubuji. A pořádně utáhnu. Vezmu druhé bydlo. Nyní ukážu z druhé strany. Bydlo protáhnu otvorem a zašroubuji a pořádně utáhnu. Takto máme dvě bydla a takto v podstatě je kompletní set. A nyní zbývá pouze vlastně dvířka, na to mi zbývá poslední šroub s maticí. Zevnitř nastrčím šroub, následně nastavím dvířka. Ty jsou momentálně ještě zežloutlá, protože jsem je neotřel. A zašroubuji dvířka, nemusím nějak moc utahovat, aby byla volná a mohu krásně prostrčit ruku. Takže takhle vlastně vypadá fotobox se všemi třemi bydýlky a mám 3 možnosti focení. Pokud nastavím 2 klasická bydýlka, mohu fotit zepředu. Poté mohu, když bych je odendal, tak vlastně nemusím úplně dávat vlastně to čiré plexy, nemusím vyměňovat za tohle, ale mohu vlastně fotit, když vyndám dvířka, tak mohu fotit z této strany a otáčet bydýlkem dle potřeby. A zároveň je to téčkové bydlo možné umístit doprostřed a fotit a natáčet vlastně do fotoboxu opět zepředu. Zároveň má několik dalších výhod tento fotobox. Ze zhora jsou vlastně 3 otvory, můžu libovolně přenášet fotobox. Zároveň zepředu je vlastně takto mezírka, která podporuje vlastně komínový efekt, tedy až si ukážeme, jak se tam aplikuje osvětlení, tak když se vzduch nahoře ohřívá, tak ze spoda vlastně funguje větrání a ten fotobox se vám nezahřeje a ptáci tedy nejsou udýchaní, nejsou unavení, když je fotíte nebo natáčíte. Takže takové to jsou možnosti a teď si ukážeme, jak správně zapojit osvětlení. Zapojení osvětlení je vlastně úplně jednoduché, je vlastně
složeno takhle ze 2 panelů LED pásků, které jsou propojeny do jednoho adaptéru, který se potom napojuje do elektřiny. Zároveň je LED pásek nalepen na hliníkovém profilu a je tam vlastně daný i difuzor, difuzor. Čirý, ten je možné si vyndat, vyzkoušejte, co vám bude zase vyhovovat, někdo fotí nebo natáčí na telefon, někdo na kameru, na fotoaparát. Uvidíte, co vám bude vyhovovat, stačí takhle vyndat vlastně bok z toho hliníkového profilu a ten difuzér vytáhnout. Zároveň na tom plastovém difuzéru nechávám i folii, kterou nezapomeňte strhnout, aby se to při transportu a při balení nepoškrábalo, tak ten si strhněte potom. A vlastně je to jednoduché. Do kulatých otvorů vsunete oba profily a následně je takto nastrčíte do otvoru hvězdicovitého, nejdřív jeden, poté druhý. Tak to máme připraveno. Tento profil hvězdicovitý má výhodu tu, že vy dle vaší zkušeností uvidíte, co vám bude opět vyhovovat nejlíp. Můžete vytáhnout jenom takhle z jedné stěny, mírně pootočit a nasunout zase zpátky. Tady si můžete vlastně po čtvrtinách nebo osminách vlastně pootáčet jednotlivými profily, abyste vlastně zajistili co nejlepší fotku. Následně vezmete adaptér, který vlastně rozvážete. Následně zastrčíte do tohoto adaptéru a můžete zapojit do zásuvky. A vidíte nyní, že krásně svítí a tak to je připravený fotobox k použití. Když se opět rozhodnete fotobox složit nebo přestat používat, vypojíte ze zásuvky, vytáhnete adaptér, vytáhnete osvětlení, demontujete bidýlka, demontujete dvířka, nebo případně pokud chcete nechat vlastně takhle ve složeném stavu, můžete nechat ve složeném stavu a můžete ho zase komplet rozložit, tak jako jsme začínali na začátku, do malého balíčku, který se vám bude lépe ukládat. Doufám, že se vám s tím fotoboxem bude dobře fotit, dobře natáčet. Je to vlastně 5. generace fotoboxů, které jsem zkoušel, které jsem vytvářel, takže věřím, že vám budou nápomocni a že v něm vyfotíte vlastně spoustu fotek, natočíte spoustu videí. Ještě jedna zmínka nakonec, můžete jakkoliv omývat, což jsem zmiňoval i na začátku, ale doporučuji neumísťovat do myčky nebo do nějakých přístrojů automatických. Lepší ručně otřít hadříkem, suchým, vlhčeným, aby nedošlo k poškrábání té matné folie, která z mé zkušenosti je mírně lepší pro focení a natáčení, ale jak říkám, vyzkoušejte dle vašich zkušeností, uvidíte, že ten fotobox nabízí spoustu možností a najdete si tu, která vám vyhovuje.